Příjemný podvečer, vážení a milí přátelé, vítejte u Letem světem internetem. Dnes je pondělí 19. října 2020 a my se nejprve podíváme do Spojených států amerických, kde se pomalu, ale jistě schyluje k prezidentským volbám a tyto volby a vůbec všechno to, co bude probíhat v USA, bude mít vliv na dění v celém světě, tedy i na nás, na naši republiku. A z druhé strany vzato to, co se teď děje tady, je v přímé souvislosti s tím, co probíhá celosvětově. Podle mého názoru se stále nejedná o nic jiného než o boj mezi takzvanými bažinami neboli americkými státními elitami a globálními elitami. Už všichni dobře víte, co je to za boj, jaké jsou cíle jednotlivých stran, a tak to teď nebudu rozebírat. Jsem však přesvědčená, že i události u nás, především ty včerejší, ale i jakékoliv jiné, jsou právě v přímém vztahu k tomuto celosvětovému boji. Tak pojďme se do těch USA konečně podívat. Začneme článkem z dneška z Pravého prostoru, který napsala paní Jitka Moody a jehož titulek zní Americké volby Trump versus média. Ty časy, kdy v prezidentských volbách proti sobě stojí dva kandidáti a nezávislá média informují, jsou nenávratně pryč. Viděli jsme to i na souboji v České kotlině, kdy proti sobě v prezidentské volbě stál médii nenáviděný Zeman a tak aktivističtí novináři, v závorce skutečných novinářů u nás už moc nezbylo, s parádním nasazením podpořili toho druhého, ať by to byl kdokoliv. Bohužel většina lidí nemaje informace odjinud, bere článek v novinách či reportáž v televizi jako nezávislé zprávy. Média tak mají obrovskou moc ovlivňovat a tedy prakticky skoro vybírat vítěze tím, že o dotyčném informují 100% pozitivně a negativa zamlčují. Naopak proti soupeři, kterého ve funkci vidět nechtějí, informují výhradně negativně a jakoby pozitiva nefungovala. Vím, zdá se, že můžu přehánět, že lidé jsou přece schopni si vytvořit vlastní názor, jenže je to klam. Média svým čtenářům a divákům nejprve manipulativně podsunou ten správný názor a další masírkou ho v něm utvrzují. Například Zeman se netají odporem k novinářům, což není pěkné, ale zcela legitimní. Naproti tomu média, co o sobě nabubřele tvrdí, jak jsou nezávislá, v rozporu se všemi etickými i jinými kodexy, jsou smečkou za kořistí se ženoucími hlídacími psy všeho jen ne demokracie. Novinář má prostor pro vyjádření svého názoru výhradně v komentáři, glose, fejetonu, ale informativní články a reportáže zkrátka musí prezentovat, co se děje tak, aby autorův názor nebyl vůbec patrný. V USA jdou některá média ještě dál. Takový New York Times se rozhodl nepublikovat fakta, která nejsou v souladu s názorem většiny jejich levicových čtenářů. Selektivní novinařina. V době, kdy technologie umožní prakticky cokoliv a jeden by myslel, že právě tak rozvinutá je naše demokracie, jsme dovolili, aby proti nám média, ale i sociální sítě nasadili tvrdou cenzuru. Neslyšela jsem, že by Bidenovi Facebook či Twitter mazali nebo schovali jediný post. Jediný článek nebo vyjádření. U Trumpa o tom slyšíme každou chvíli. V
českých prezidentských volbách proti sobě stály Zeman a Drahoš. Zeman obhajoval křeslo a nestranný člověk mohl říct, že to byl dobrý, pracovitý prezident, který se provinil jen tím, že s jeho názory mnozí nesouhlasili a také ještě tím, že svými pichlavými bonmoty vracel novinářům to, jak psali oni proti němu. Drahoš? Úplně neznámý doktůrek s charizmatem počúraného patníku. A přesto absolutní většina českých médií, včetně veřejnoprávních, vyřvávala nejen v titulcích, že Drahoš Zemana položí na lopatky. Přidávali nejrůznější průzkumy, kde Drahoš nad médii nenáviděným Zemanem vedl. Prostor komentovat situaci dávali výhradně příznivcům stahovače králíků, jako by jiný názor ani neexistoval. Zeman vyhrál, ale jen o špičku bod. Vážení přátelé, a to je důležité vzít v potaz, když nyní přemýšlíme nad jednáním pana prezidenta, nebo nad tím, jaký má manévrovací prostor. Není příliš velký, právě proto, že sice vyhrál, ale jenom, jak se říká, o prsa. Takže podporu národa sice má, ale ne tak velkou, jako třeba pan prezident Putin. To nepíše paní Jitka Můdy, to dodávám k řečenému já, abyste to vzali v potaz, když přemýšlíte nad tím, co se vlastně v současné době, v současné situaci u nás děje a proč asi ten, který představitel našeho státu vystupuje tak, jak vystupuje a proč třeba to manévrování nebo kroky ve prospěch národa, viditelně ve prospěch národa, nejsou tolik vidět nebo nemohou být tak zřetelné či tak silné, jak by mohly být, kdyby byla bývala ta podpora větší a rozdíl v hlasech mezi panem prezidentem Milošem Zemanem a panem Drahošem tehdy v těch volbách, kdyby byl výraznější. Pokračujeme v článku. Totéž proběhlo na Slovensku. Tam demokracie dostala na... Tady je zase sprosté slovo, to je opravdu nešvar, když už i novináři, nebo nevím, jestli paní Můdy je novinářka, každopádně píše články a je to blogerka, je to už druhé sprosté slovo v tom článku, tak si ho nahradíme. Tam demokracie dostala na zadek a média slavila vítězství. Jakási aktivistka se stala prezidentkou. A teď se pojďme podívat do Ameriky. Joe Biden, o němž samotní členové levicově demokratické strany říkají, že už je senilní a příliš starý, vyzývá současného prezidenta Donalda J. Trumpa, zástupce pravicových republikánů. Už před 4 lety americká média brutální silou a nátlakem málem prosadila do Bílého domu neoblíbenou demokratku Clintonovou podle hesla Vše lepší než Trump. Média jí slibovala úspěch ve volebních preferencích a razila témata, kterými ji podpořila a naopak poškozovala miliardáře Trumpa. V USA platí nepsané pravidlo, že nově zvolený prezident má 100 dní hájení, tedy 100 dní neútočení ze strany médií. U Trumpa toto pravidlo poprvé porušili. Celé 4 roky se pak média spolu s jejich spiklenci demokraty zkoušela Trumpa zbavit. Přicházelo jedno obvinění za druhým, vycházely knihy, které amerického prezidenta poškozovaly a na přelomu roku se bezdůvodně pokusili impeachmentem hystericky nenáviděného Trumpa zbavit. Důvod? Žádný, jen to, že nejmocnější muž světa byl ten Trump. Disproporce o negativním informování o Trumpovi si všimli i jeho nevoliči.
Vše dosáhlo až tak směšných rozměrů, že se média předhání, kdo přijde s více obvinující reportáží, alespoň s jednou denně. Důvěra Američanů k médiím rapidně klesla. V loni celkově médiím důvěřovalo pouhých 40% občanů USA. Letos v průzkumu 9 největších médií vyslovilo důvěru 50% lidí. To znamená, že polovina Američanů si je vědoma, že jsou krmeni fake news. Pochopitelně jsou bezbranní. Letos vše vyeskalovalo. Přišla pandemie, jaké žádný z posledních prezidentů nemusel čelit, a místo podpory a přání, aby se oběťmi stalo co nejméně lidí, média do Trumpa bušila plnou silou. Všimněte si, že ať státníci jednotlivých zemí prosazovali různá pravidla, žádné pro média té země nebylo nejlepší. Podle těch amerických ovšem nejhorší byl Trump. V CNN, která prakticky non-stop dělá Trumpovo anti-PR, byl pak vykreslen jako nenáviděný, zlořečený ďábel. Pravda je, že za koronavirus nikdo nemohl. No tak tady bych nesouhlasila. Pravda je, že za koronavirus samozřejmě někdo mohl, ale pravda také je, že globalisté to plánovali tak, že ten koronavirus měl Trumpovi pomoci, že ho měl posílit, protože se s ním měl hrdině a rychle vypořádat, jenomže bažiny se do toho vložily, vzali to od podlahy a naopak tedy celý ten proces s tím koronavirem byl velmi zhuštěn nebo zostřen a konec konců potýkáme se s tím dosud a potýkáme se s tím v současné době především v Evropě. Pokračujeme. Zato za explozí hněvu černochů a bílých levicových sluníček v hnutí Black Lives Matter jednoznačně stojí demokraté, respektive americké státní elity alias bažiny a jejich sponzor George Soros. Když se stane, že policie při zatýkání sfetovaného, mohutného, násilného kriminálníka použije větší sílu a nechtěně způsobí dotyčnému smrt částečně zaviněnou drogami v jeho těle, jsem přesvědčena, že normální nevinný jedinec chce, aby ho policie před grázly chránila a použila takovou sílu, jaké je třeba. Incident posloužil jako rozbuška. Jako každých pár let i tentokrát rozvstekaní černoši vyšli do ulic a jejich demonstrace se prakticky hned změnila v rabování, násilí a obří škody na zapáleném a zničeném majetku. Třebaže policisté, kteří byli u onoho zatýkání, už seděli v base, násilí nejen od černých, ale i od levicových, antifáckých a hajzlíků se stupňovalo. Nejhorší oblasti byly ty, kde vládnou demokraté. Ti místo, aby nechali policii udělat pořádek, naopak policii stáhli a sebrali jim peníze na jejich činnost. Asi si vzpomínáte, jak o tom informovala média. Taková CNN vůbec nesklamala. Hlavně s reportáží, kde titulek hlásal ohnivé, ale po většině mírumilovné protesty po policejní střelbě. U toho černý reportér, hned za ním hoří auta a srocované davy ukazují, co jsou to nepokoje. I tohle ovšem média docela nelogicky vyčítají Trumpovi. Ten přitom nařizuje starostům zasažených měst nasadit ozbrojené síly, které by zjednaly klid. Ti ho neposlechli. Tak když síly, tak asi spíš ty ho neposlechli. Chce nasadit i národní gardu, ale média a demokraté ho hned označili za diktátora. Podle vyhlášení Bidena a dalších nebude klid, dokud Trump bude v Bílém domě. Jednoduše vydírají. Netuším, jestli jsou předvolební průzkumy zase sfalšované jako u Clintonové a Doník s přehledem vyhraje. Bohužel druhá možnost je, že opravdu víc hlasů od voličů dostane legrační loutka Biden.
V tom případě volby vyhrají média. Tak to jsme si udělali do problematiky, takové antré. Připomněli jsme si nedávné události a také roli médií v politice a vůbec v životě. No a teď vám přečtu článek mého oblíbeného blogera, který si říká Oracle 911 a jehož blog najdete na serveru wordpress.com oracle 911 blog.wordpress.com. Ten článek má titulek Quo vadis America? Kam kráčíš, Ameriko? A je ze 16. října, tedy zpátku. Americké volby provází za poslední asi 3 desetiletí určitá manipulace emocemi, která měla za následek emocionální horskou dráhu u politicky zaangažovaných Američanů. To má samozřejmě za následek, že část potenciálních voličů znechutí natolik, že se rozhodnou nejít k volbám. Jenže teď je situace tak emocionálně nabitá, že politické ovzduší je tak řečeno toxické a to se odráží na chování respondentů průzkumů. Podtitulek Co je pointa mého úvodu? Ve skutečnosti jsou dvě. Část voličů neřekne pravdu o tom, koho bude volit, hlavně ne v telefonických průzkumech. A druhá věc, volbou jednoho ze dvou, tedy z té dvojice Trump-Pence, respektive z těch dvojic Trump-Pence a Harris-Biden, se neurčuje to, zda USA projdou přestavbou, ale to, jaká přestavba to bude. Totiž situace je natolik vyhrocená, že i netrénovaným očím je už cirka měsíc zřejmé, že nějaký konflikt tu bude. A to bez ohledu na to, zda vyhraje Trump nebo Biden. A pan Oracle tady dává odkaz na video na YouTube, je to v angličtině. Občanská válka nebo nějaký druh konfliktu přichází. Myslím, že Trump je naší nejlepší sázkou na přežití. A tato videa vytváří pán, který si říká Tim Cast. Jinak to potvrzuje to, o čem také jsem hovořila již několikrát, de facto to naznačoval nebo i přímo říkal i Valerij Pjakin, že v té Americe ta situace bude hodně složitá a že je jenom otázkou, jak dalece nebo kolik krve poteče. On nikdy nemluvil o tom, že by to tam snad mohlo projít úplně mírnou cestou a také je jasné, že už neprochází, protože to hnutí Black Lives Matter, já nevím, kolik mrtvých tam je, ale myslím, že už třeba před měsícem dvěma to bylo asi okolo 150 lidí a dál už se o tom přímo příliš neinformuje, alespoň ne v našich médiích. A jak je to na těch amerických nebo anglických webech, přesně nevím, protože nestihnu sledovat všechno a také ta média se vždycky soustředí na určitou otázku a pomalu nic jiného v nich ani nenajdete, takže není to tak jednoduché v tom hledat, zvláště když je to třeba v té angličtině nebo v ruštině nebo v němčině. Čili nějaký konflikt tu bude. A to bez ohledu na to, kdo vyhraje s tím, že pokud by to nedej bože byl Joe Biden, tak by ta situace byla dramaticky, ale dramaticky horší. Pokračujeme v článku. Jak asi dopadnou volby? Trump a Pence vyhraje, myslí si pan Oracle 911. To mohu říct na základě toho, že jak Harris je pro voliče nestravitelný, tak nestravitelný je pro voliče i Biden, který podle všeho nejenže trpí stařeckou demencí, ale jehož dobíhají i ukrajinské avantýry jeho syna.
A to se děje navzdory cenzuře, očividné cenzuře. A tady je zase například odkaz na server zerohedge.com na článek z 15. října. Poslední keše e-mailů odhalují, jak Hunter Biden vydělal miliony v Číně. Důležitější je, co bude potom. Prezident nejprve použije federální státní aparát k tomu, aby zastavil masové nepokoje, které vypuknou bez ohledu na to, zda vyhraje Trump nebo Biden. Podtitulek: Co by se stalo, kdyby vyhrál Biden? Bidena by prakticky hned po inauguraci vystřídala Kamala Harris na základě toho, že Biden není schopen zastávat prezidentskou funkci. Harris by ale svým řízením totálně domrvila všechno, čeho by se dotkla, a to by znamenalo chaos jak doma, tak i ve světě. To znamená pěrestrojka USA tou nejkrvavější cestou. Co se stane, pokud bude potvrzen Trump? Trump ideologicky už navazuje na protestantské zakladatele USA, konkrétně na odkaz kvakerů, kteří byli dost dlouho politickou silou a jejich ideje, ačkoliv v pokřivené formě, nadále přežívají v americké společnosti. Totiž americký sen je o tom, že za poctivou a občas tvrdou práci by měl člověk dostat adekvátní odměnu. Jenže to bylo hlavně ve druhé polovině 20. století zredukováno na orgie spotřeby. Já vás teď odkážu, kdo jste to neslyšeli, tak o kvakerech a o pilgrimech a vůbec o těch prvních pionírech takzvaných, kteří přišli do USA, jsem četla v rámci pořadu Znalosti znamenají moc práci Zahrát si pětikopějkový Boston, a tam je právě celá zpráva, mnoho informací důležitých a také nesmírně zajímavých o těchto prvních osadnících a odkud přišli a jaké ideje sledovali. A přímo tam píšou, že oni se svými idejemi prohráli s tou koncepcí. Teď nevím, jestli si vzpomenu přesně na ten termín, ale něco v tom smyslu jako, ano, gentlemani úspěchu, s takzvanými gentlemani úspěchu, což je to, co vidíme v těch Spojených státech dnes, ale vynikající zpráva je ta, že myšlenky o spravedlivé společnosti, v níž za poctivou práci člověk dostane poctivou odměnu, a nejen to, to není jenom o materialismu, ale i o mravnosti, o tom, jak by společnost měla žít, jak by se lidé v té společnosti měli k sobě chovat a tak dále. Takže tyto myšlenky od počátku vzniku Spojených států byly do toho vznikajícího národa vloženy. A jsou tam, byť v latentní formě, nebo možná i trochu v pokřivené podobě, ale jsou tam. Takže je oč se opřít v tom smyslu, že USA není ztraceno, že Donald Trump, o kterém si všichni myslíme, že právě na tyto tradice navazuje a že nebude jen tak slepě poslouchat globálního prediktora a ničit svůj národ, jak si globální prediktor vzpomene. Takže Trump se má o co v tom národě z tohoto hlediska opřít. Opravdu vám to doporučuji, je to vynikající analýza, kterou zcela výjimečně nedělal vnitřní prediktor SSSR, ale myslím, že to dělali lidé, kteří vytvářejí program, který se jmenuje Zákon vremene, nebo
něco takového, nevím přesně už kdo, ale to není podstatné. Najdete to v našem archívu, zahrát si pětikopějkový Boston a kdo raději čtete, tak to najdete na serveru Levanetu. Pokračujeme v článku, čili říkali jsme, já to přečtu ještě jednou, co se stane, pokud bude potvrzen Trump. Trump ideologicky navazuje na protestantské zakladatele USA, konkrétně na odkaz kvakerů, kteří byli dost dlouho politickou silou a jejich ideje, ačkoliv v pokřivené formě, nadále přežívají v americké společnosti. Totiž americký sen je o tom, že za poctivou a občas tvrdou práci by měl člověk dostat adekvátní odměnu. Jenže to bylo hlavně ve druhé polovině 20. století zredukováno na orgie spotřeby. Vypadá to dobře. V čem je háček? Trump je schopný řídící kádr, ale jsou tu dva problémy. Má své roky a je časově ohraničený. To znamená, i kdyby se stal viceprezidentem, neoficiální třetí a čtvrtý cyklus, stihne vyřešit jen ty větší problémy. A druhý, Trump není koncepčně samostatný. To znamená nejen, že nezná koncepci sociální bezpečnosti, ale nezná ani to, na jakých principech je uspořádaná společnost. To v praxi bude znamenat, že přestavba Trumpem bude polovičatá. To znamená, předejde těm nejhorším scénářům, včetně rozpadu USA a občanské válce, ale Američané zažijí těžké časy. Minimálně jednu, a teď poslouchejte, přátelé, a bohužel já se k tomu začínám klonit také, že to všechno, v co doufáme, že nakonec opravdu ta společnost se uspořádá už na základech lidskosti, spravedlnosti a tak dále. Takže to asi bude trvat spíš než jednotky let, tak spíš ne snad přímo desítky, ale 10 let plus minus. A přesně to píše pan Orákl, ale Američané zažijí těžké časy, minimálně jednu těžkou dekádu, které je přinutí navázat na odkaz pionýrů, respektive kvakerů. Dodávám, že Trumpova koncepční nesamostatnost není teď tak velký problém, neboť Putinovo Rusko jim může ukázat cestu při zavádění ličtějšího konceptu do života a tím pádem budování lepší budoucnosti. S pozdravem Orákl 911. Takže to napsal 16. října a dnes se objevil další článek pod názvem Quo Vadis America 2. Nemám ve zvyku doplňovat články, hlavně když jsem je uveřejnil před pár dny, ale nechci, a teď to je také důležité, poslouchejte, nechci se teď vyjadřovat k aktuálnímu dění na Slovensku. Orákl 911 je totiž Slovák, to jsem možná zapomněla říct. To je první věc. Druhá věc je, že to, co teď napíšu, souvisí s článkem, který se chystám uveřejnit na druhém blogu o klimatických změnách a energetických zdrojích. Co jsem nedávno napsal, svůj minulý článek jsem uzavřel s tím, že Trump sice není koncepčně samostatný, ale to momentálně nevadí, protože Trump je tam proto, aby zabránil tomu nejhoršímu s tím, že k lepší koncepci ukáže cestu právě Rusko. Řekl jsem i to, že Trumpovy reformy budou polovičaté a proto nebudou trvalé a zažijí alespoň jednu těžkou dekádu, která je přinutí znovu objevit v sobě duch pionýrů. Myslím si, že totéž se týká nás, byť v trošku posunutém, já nevím, jestli kontextu, zkrátka s ohledem zase na naše konkrétní problémy a na to, co v sobě musíme my jako český národ hledat a najít a oč se opřít. A to jsou jednoznačně naši předkové. Když půjdeme do nedávné minulosti, tak jsou to především obrovské úspěchy socialistické epochy.
Československa, když půjdeme ještě dál, tak relativně i první republika, kde byly položeny základy k některým dobrým věcem. Když půjdeme ještě dál, tak je to národní obrození, ale když půjdeme opravdu k tomu kořeni, tak je to historie českého státu prakticky od počátku, ale když to vezmu od těch opravdu festovních základů, tak Přemysl Otakar první, Přemysl Otakar druhý, Karel čtvrtý, mistr Jan Hus a tak dále a tak dále. To jsou ty zdroje, o které se můžeme opřít, a speciálně učení mistra Jana Husa o spravedlnosti, o mravnosti, o lidskosti, to je učení, které předběhlo svou dobu o 500 let. Dnes to, co hlásá koncepce sociální bezpečnosti, je to, co říkal už náš mistr Jan. Já tam nevidím v zásadních věcech vůbec žádný rozdíl, a to je to, co my musíme znovu vynést na světlo světa, změnit v sobě a o co je potřeba se opřít. Mimochodem, učení mistra Jana Husa bylo jako jedno z východisek těch pionýrů nebo kvakerů, byť třeba na to nebyli navázáni napřímo, ale bylo tam uváděno jako učení pravověrné nebo pravdověrné, tak jako byla i další některá, ne všechna, protestantská učení, ze kterých potom vzešly právě ti první američtí pionýři, kvakeři a pilgrimové, poutníci a tak dále. Takže to je to naše bohatství, které jako národ máme a o které je potřeba se opřít a znovu ho v sobě najít, protože to v sobě máme, a já se domnívám, že národ to v sobě znovu objeví, že to znovu v sobě objevíme. To jsou jednak to mohou být už i geneticky dané věci, ale především je to všude ve vzduchu, stále kolem nás. Ty časy sice minuly, ale ty myšlenky, ty nezmizely, a síla těch myšlenek je stále přítomná. Český národ nebo většina českého národa to zatím neví, ale dříme to v nás a je to všude okolo nás. Proto se nás snaží od toho všemi možnými způsoby odříznout, protože mají hrozný strach, že Češi své češství, ale především své lidství v sobě znovu probudí. A potom samozřejmě to s námi budou mít velice těžké. Konec konců, jak je to s námi těžké přes všechny ty manipulace a zlo, které nám působí tady již 30 let, tak ale přesto je to s námi těžké, a důkazem toho mimochodem a mimo jiné je i průběh včerejší demonstrace, ale k tomu se ještě dostanu. Vrátíme se k článku. Řekl jsem i to, že Trumpovy reformy budou polovičaté a proto nebudou trvalé a zažijí alespoň jednu těžkou dekádu, která je přinutí, myšleno Američany, znovu objevit v sobě duch pionýrů. Poslední věc je, že v diskuzi zaznělo, že v USA je sice občanská válka možná kvůli tomu, že společnost se polarizuje, ale k tomu jsou potřeba dvě strany, které někdo zorganizuje. A to jsem měl upřesnit. To totiž kvůli tomu, jaké informace se dostávají na světlo světa o rodině Bidena. Před Ukrajinou a Čínou tu byl Irák a Srbsko a obohacování v době úřadu je jen špička ledovce. To znamená, že ten Biden v těch podvodných obchodech jede celá desetiletí zřejmě. Čili informace o rodině
Bidena, z něj dělají de facto nezvolitelného, skorumpovaného politika s tím, že nejpozději po volbách se zatknou, nebo tedy budou zatčeni organizátoři a celé hnutí se zmůže jen na pouliční bitky a další formy nepokojů. To odpovídá i tomu, jestli si vzpomínáte, tak může to být týden nebo 14 dní. Jsem četla z Levanetu zprávu, nebo tedy informaci, kterou tam dal diskutér, který se říká Taurus, a který citoval slova mluvčí ministerstva zahraničních věcí Ruské federace Márie Zacharovové. A ta řekla v pořadu u Solovjova, který si stěžoval, jak to, že si Západ dovoluje s Ruskem se bavit arrogantním způsobem, jednalo se o tu otravu Navalného a jak dlouho to Rusko hodlá trpět, tak ona na to odpověděla. Počkejte na listopad, to se začnou dít věci. Uvidíte, co všechno vyleze na povrch. Takže je jasné, že se čeká na volby v USA, píše Taurus, a tam se podle okolností uplatní jeden ze dvou scénářů. Blbý nebo ještě blbější myšleno pro USA, to je de facto to, o čem teď čteme, že ani jeden z těch scénářů není opravdu ani trochu růžový. Ale především nám ta zpráva o slovech Márie Zacharovové potvrzuje dedukce nebo odhady či analýzu pana Orákla, že pokud bude zvolen Donald Trump, takže asi se chystá a je pravděpodobné, že budou zatčeni organizátoři celého toho BLM hnutí a podobně a místo nějakého krvavého velkého konfliktu se budou odehrávat v uvozovkách jenom pouliční bitky. Co jsou další důvody pro to, že skončí Trumpova zlatá éra? Globální ochlazení, doba ledová a z toho vyplývající mizerné výnosy a změna geografie planety. Totiž aktivita slunce nejen řídí počasí, ale mimo jiné řídí i zemětřesení. Proto se zavírají atomové elektrárny v ohrožených oblastech. Avšak na druhé straně je tady ličtější ruská koncepce, která pracuje a nabízí alternativu k současným pořádkům s tím, že pokud dojde ke kolapsu civilizace kvůli geofyzikálním změnám, tak to i navzdory rigorózním přípravám odskáče i globální zákulisí, neboli tedy globální elity, či chcete-li globální prediktor, neboť jejich řízení životně závisí na vybudované infrastruktuře. A to jsou důvody, proč budou unikat na veřejnost nové, čisté, prakticky nevyčerpatelné zdroje energie a tyto zdroje přinesou rozkvět domácímu americkému průmyslu. Zároveň ale je to také důvod, proč bude rozkvět USA krátkodobý? Tato řešení jsou jen náplastí na fundamentální problémy USA, konkrétně organizace práce a distribuce zdrojů. Tak samozřejmě ty předpovědi o malé době ledové, jakož i názor, že se objeví něco jako volná energie, nám mohou připadat přitažené za vlasy, ale já tedy, teď už jsem o tom dlouho nehovořila, ale kdo si vzpomínáte na mé pořady z doby před třeba 2, 3, 4 lety, tak jsem několikrát vyjádřila přesvědčení, že volná, nebo jak tady píše Orákl, čistá energie, že se domnívám, že de facto už Nikola Tesla pracoval na tom, aby lidé mohli čerpat energii prakticky zdarma a neomezeně a že
je jenom tento fakt, ta možnost před námi tajena. No a samozřejmě se záměrně nepracuje na tom, aby vznikaly technologie, které by využití volné energie umožňovaly. Ovšem doufejme, že v Rusku pracují nejen na tom, o čem nám čas od času řeknou nebo čeho nám ukáží výsledky. Takže já si myslím, že to vůbec není fantasmagorie, to, co pan Orákl píše. No a k té malé době ledové, tak není sám, kdo hodnotil a hodnotí to počasí, které panovalo u nás, to teplé počasí, jako de facto předzvěst nové malé doby ledové. Více vědců říkalo, že je to zavádějící, co slýcháme v médiích, a že žádné globální oteplování neexistuje a že naopak se Země připravuje na malou dobu ledovou. Takže i to se mi zdá jako možná eventualita. Otázkou bych řekla spíš je, za jak dlouho nás to čeká, jestli tedy při všech těch ranách, které teď se na nás valí, tak jestli přijde třeba už i tuhá zima a jestli se počasí začne ochlazovat. Letos tedy rozhodně chladněji bylo, měli jsme léto takové, jaké jsme znali, nebo jaká léta jsme znali my dříve narození v dobách naší mladosti. Nebo jestli to potrvá ještě nějakou dobu, uvidíme. Ale obojí, byť vzhledem k tomu, jaké informace jsou nám zpřístupňovány a jaké naopak zatajovány, to v tuto chvíli může vypadat jako fantasmagorie, tak se domnívám, že obě dvě ty věci jsou v intervalu možného. Tak to byl pohled do Spojených států amerických, kde se odehrává a ještě hodně dlouhou dobu odehrávat bude velká bitva o to, jak budou vypadat nejen Spojené státy americké, ale výsledky této bitvy budou mít vliv, a už teď i ta bitva samotná má vliv na celý svět, na uspořádání celého světa a na dění v mnoha zemích světa. Respektive má to vliv na úplně všechny státy světa, nicméně vždycky se to úsilí amerických státních elit, případně dalších sil, soustředí někam na určité území a potom zase někam jinam. Ale chapadla, jak víme, mají americké státní elity po celém světě a jsou to chapadla nejen silná, ale také bohužel početná, a myslím si, že právě o tom jsme teď měli možnost přesvědčit se opět, jak my v neděli, tak i Slováci v sobotu. Pokud se týká nás a demonstrace na Staroměstském náměstí, která proběhla včera, tak stále jsem přesvědčená o tom, že cílem té demonstrace, ať už to organizátoři tušili nebo ne, bylo svržení vlády. Ta demonstrace, kdo jste se na to díval, probíhala až do určitého okamžiku velice poklidně a organizátoři ani ke svržení pana Babiše nebo pana Zemana nevyzývali, byli v tomto velice opatrní až kultivovaní, hovořili o tom, že si přejí pouze rekonstrukci vlády, že si přejí, aby klíčové posty zaujali skuteční odborníci a podobně, tak to je pravda. Nicméně zcela evidentně zde byly síly, které tu demonstraci tímto způsobem využít chtěly, a o tom svědčí, a je to důkaz nejpřesvědčivější, to, co napsal pan Marek Obrtel, který se měl demonstrace zúčastnit, ale nakonec tam nedojel.
na prvních zprávách. Článek vyšel ještě včera v podvečer v 18 hodin 40 minut. Marek Obrtel, tak jsem jel do Prahy na demonstraci. Na dnešek na 14 hodin byla na Staroměstské náměstí v Praze svolána veřejná demonstrace občanů, kteří chtějí vyjádřit svůj názor na krajně rozporuplná restriktivní opatření v souvislosti s vývojem koronavirové v uvozovkách krize. Neváhal jsem dorazit z Moravské Olomouce, abych vyhověl žádosti některých organizátorů i širší veřejnosti o moje vystoupení z pozice lékaře a vlastence, uvedl Marek Obrtel, lékař, vlastenec a domobranec pro první zprávy CZ. V posledních hodinách a nakonec i desítkách minut jsem však zdaleka nejen já zaznamenal celou řadu mimořádně znepokojivých signálů. Nasvědčují, že akce připravená v dobré víře a čestnými lidmi bude pravděpodobně vystavena různým zákeřným provokacím, které mají cíl meeting a jeho účastníky podpásově zdiskreditovat jako ty, kterým jsou životy a zdraví našich spoluobčanů lhostejné. Pravdou je pravý opak. Byl jsem mimochodem velmi zaskočen, když jsem se na železniční stanici stal osobně svědkem toho, jak byl policejní kolega uniformovaných policistů oblečen do šatů, působících dojmem fotbalového chuligána, poučován, jak má postupovat, aby se vmísil do davu demonstrantů a vyprovokoval je k nepřístojnostem. Tím méně hodlám být hříčkou špinavých praktik. Slova, jimiž jsem se chtěl obrátit na účastníky akce, proto zveřejňuji alespoň touto náhradní cestou. Tolik svědectví pana Marka Obrtela, který se nakonec na tu akci zaplať pámbů nedostavil. Proč zaplať pámbů? No, protože kdyby tam byl, tak by jeho účast na té demonstraci mohla znamenat diskreditaci Národní domobrany a dalších podobných těles a skutečně nevíme, co ve skutečnosti bylo v plánu oproti tomu, co se nakonec událo. Nechci komentovat, to určitě všichni jste viděli ta videa na Facebooku, která potvrzují alespoň tedy na první pohled, nikdo jsme tam nebyl a i kdybychom tam byli, tak nemůžeme být současně třeba na 10 místech ve všech ulicích vedoucích ze Staroměstského náměstí. Být najednou nikdo z nás nemůže, abychom mohli říct to, co na Facebooku hovoří mnozí přímí účastníci, a sice, že Staroměstské náměstí bylo uzavřeno, přestože policie vyzývala lidi k tomu, aby odešli, tak ale údajně nebylo kudy z té demonstrace odejít. Jak říkám, vypovídají o tom lidé na Facebooku, ale já jsem tam nebyla a i kdybych tam byla, tak bych to nemohla říct na 100%, protože v každé ulici v jednom momentě jsem být nemohla, nebo bych byla bývala být nemohla, abych mohla potvrdit, ano, všechny ulice byly uzavřené. Takže o tom mluvit nechci, to určitě sledujete na Facebooku a předpokládám, že se tomu bude věnovat i kolega Vladimír Kapal ve svém pořadu. Tady jde spíš o to, co bylo skutečným cílem té akce. Samozřejmě, že akce tohoto typu vždy sledují několik cílů, nejen jeden. Já se stále domnívám, že bažiny řádí po celém světě prakticky stejně s cílem vyměnit ty vlády. Je to případ Běloruska, kde situace stále ještě není úplně vyřešena, byl to případ Ukrajiny a tak dále. A proč si myslím stále to též, a sice, že bažiny by si představovaly ve vedení naší země někoho mnohem povolnějšího, než je pan Zeman a pan Babiš, tak na to vám možná odpoví následující článek. V
Česku zavládl chaos. Zeman i Babiš ztratili morální autoritu. Hodnotí Němci, článek vyšel na Novinkách Dnes. Česko se ještě nedávno prezentovalo jako vzorová země v boji s koronavirem, nyní je ale v krizovém módu. Tak situaci v České republice zhodnotila některá německá a rakouská média. Všímají si mimo jiné nedělní demonstrace odpůrců proti koronavirových opatření a popisují chaotické scény na pražském staroměstském náměstí. List Süddeutsche Zeitung v komentáři kriticky hodnotí roli prezidenta a premiéra. Podle něj Miloš Zeman i Andrej Babiš přišli v krizi o morální autoritu. A já ještě tedy rozšířím to, co jsem říkala. Hovořila jsem o tom, že bažinám tito dva nevyhovují, ale vzhledem k tomu, že kritika zazněla v Süddeutsche Zeitung, což je periodikum globálního prediktora, tak je docela dobře možné, že ani globálnímu prediktorovi, který s námi nemá žádné pro nás příznivé plány, už tito dva vadí také. Mimochodem tomu odpovídá i vystoupení pana Primuly, které mělo 22 minut, 22, to je číslo globálního prediktora, 18 vteřin. Na to mám taky nějakou teorii, ale tím se teď nebudu zabývat, proč právě 18 vteřin. Takže je docela dobře možné, že jsou u nás ve vrcholných funkcích ještě lidé, byť to není vůbec vidět, kteří se ale snaží přece jenom manévrovat tak, aby dopady toho současného světového šílenství na nás byly co nejmenší. Dál ten článek číst nebudu, ale myslím si, že to, že Němci kritizují pana Babiše a pana Zemana, je samo o sobě dost vypovídající a všichni si umíme představit, co by se dělo, kdyby na těchto dvou postech najednou stanul někdo jiný. Víme, kdo si na nás brousí zuby, nikdy si je brousit nepřestal, trvá to už tisíc let. No a ještě je tady další věc, už jsem to naznačovala a opět budu naznačovat. Je docela dobře možné, že ta koronavirová opatření slouží i k jisté naší ochraně. Netvrdím, že to tak je, ale je to jedna z možností. Vzpomeňte na to, co říkal na jaře Valerij Pjakin, když podobná opatření se zaváděla v Rusku a lidé proti tomu protestovali a byli naštvaní na Putina, tak Valerij Pjakin řekl, že neustále od bažin hrozí teroristické útoky různého druhu. Biologický útok, chemický útok, jakýkoliv jiný útok, přímo o tom hovořil. A že pokud tajné služby mají obyvatelstvo ochránit, tak potřebují, aby v ulicích a na veřejných místech bylo co nejméně lidí. Já netvrdím, vážení přátelé, že je to i teď náš případ. Udělejte si obrázek skutečně sami. Nicméně včera jsem náhodou narazila na projev pana Babiše. Myslím, že to říkal někdy v době, kdy ta demonstrace ještě běžela a kdy tam ještě nebyly žádné incidenty, ale přesně nevím. Pan Babiš na tom videu má bílou košili, má bílou roušku a říká na začátku něco v tom smyslu, že příští týden, to znamená teď už tento týden, bude klíčový. Ve středu, pravděpodobně ve středu se rozhodne, jestli ta opatření, která naše vláda přijala, fungujou, jestli se nám podaří a zase zvládnout tu vlnu a tak dále. No vážení přátelé, tak se nad tím zamyslete, jestli vás něco napadne, jak tedy může ve středu, mluví v neděli, vědět, jestli zafungovala opatření, to je velmi podivné. Mluví znovu a je to on, kdo se takto vyjadřuje, i pan prezident, konec konců i pan Primula mluvil o tom, že největší nebezpečí nám hrozí prakticky do voleb v USA. Tak toto nevyjadřoval, ale do 2. listopadu. Čili toto období je kritické. Bažiny jsou zahnané do kouta a mohou, domnívám se, zaútočit jakkoliv.
Ještě jednou opakuji, že toto je moje vlastní vyhodnocení té situace, je na vás, abyste si udělali svůj vlastní obrázek. Já sama pro sebe jsem si to vyhodnotila tak, že budu respektovat tato doporučení, že budu doma, budu chodit ven jenom, když to bude opravdu nezbytně nutné. Dejte si to dohromady s tím, jak se staví ty polní nemocnice, staví se to v Praze a tak dále. Nemusí to znamenat vůbec nic, ale může to něco znamenat. Přece se taková opatření nedělají jen tak pro nic za nic. Ještě bych chtěla říct, že naštěstí díky kultivovanosti našeho národa a těch demonstrantů se nepodařilo na Staroměstském náměstí v Praze včera v neděli vyprovokovat žádný konflikt, a to je nesmírně důležité, a pro všechny ty síly, které se nás snaží rozdělit, poštvat proti sobě a které se snaží, kdo ví co, tady v České republice rozpoutat, je to zároveň důležitá zpráva, která říká, že vyprovokovat Čechy k násilí není tak snadné. A já doufám, že si z toho ty temné síly vezmou konečně ponaučení a přestanou nás takto odporným způsobem zkoušet a hnát do nějakých naprosto nechtěných záležitostí. Zároveň mi dovolte, abych tímto poděkovala v první řadě všem, kdo se rozhodli té demonstrace nezúčastnit, a v druhé řadě těm, kdo tam byli, ale byli natolik kultivovaní a klidní, že se nenechali vyprovokovat nejen k násilí, ale ani k žádnému přihlouplému skandování, a to rozhodlo. Takže vážení a milí přátelé, to je z našeho dnešního Letem světem internetem všechno. Předávám vysílání do studia Beta a na vás se těším s otázkami a odpověďmi Valerie Pjakina po 21. hodině a potom vlastenecké čtení na pokračování. Mějte krásný večer.